Napravo ESA. Jsem taky měl přes hloukou 30 dolarů, ne? Hele, jsme hodně deep. To znamená, můžu ho hodně raisenout. Wow, jdu to ještě konu. Fím, že tenhle ten se podělá a šavne to z krále. Tohle to většinou nikdo nemá. $1.70. Je to jenom konu? Nebo to rovnou raisenu? To rovnou raisenu? Já chci proti němu maximálně zvětšit pot. Tenhle ten teoreticky může mít set. Já mám backdoor gutshot. Mám backdoor flush draw. Open call, jo. Tak tam bude kolik? Tam bude... tam bude tolik, že river shove půjde. On otevřel, já jsem raisenul. Může mít trojky nebo pětky. Teoreticky může mít desítky. Teplo je můj druhý největší po životě. Ježíš! Musím vypnout hudbu, aby to náhodou... Doufejme, že tohle půjde do highlightu. Doufejme, že to půjde do highlightu. Jo! Doufejme, že tam bude zvuk, aby to šlo do highlightu. Jo! Záchvat, no samozřejmě, jako to je něco absolutně extrémního. Tady jsem vyhrál, já jsem tady vyhrál 10% mýho bankrollu, že? Protože jste deep, tak může kolnout jakýkoliv pár, takže mohl mít i trojky, i pětky. Ano, já jsem to věděl. Jako já jsem s tím počítal. Že to může mít. Stejně tak mohl rivernout desítky. Teoreticky, jako s tím, abys tam neměl dostat, ale je pravda, že i trojky, i pětky mohl mít. Protože měl preflop v pohodě cenu a byl jsem hrozně deep. Ano. Věděl jsem, že to je možnost.